Je povzbudivé vědět, že nejsem jediným starostou Westem, který čelí potížím. Teď potřebujeme odvrátit pozornost jinam. Co tu mám? Spálit vlajku, ujet na člunu, hodit to na židy, zabít se, hodit to na černochy, hodit to na francouze, znovu na židy, rozpoutat válku, cinkat klíčky. Pane bože, já jsem rajče.